přátelé, já jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Já bych vám totiž chtěl dneska ukázat takovou slideshow, takovou prezentaci z mojí návštěvy jaderné elektrárny, protože to opravdu stálo za to. No, kde bych začal? Přijeli jsme prostě k hradbám Dukovan a teď prostě už z dálky bylo vidět těch 8 chladicích věží. Tady na té hradbouce je vidíte. Všech 8! Já počkám, ono je to takový trochu rozostřený. Vidíš, ne, to se pošteluje, jo? No nic další potkáme, už jsem to zažil. To je, my jsme každopádně blíž. A hned vlastně u vrat na nás dýchl takový ten odér té jaderné elektrárny. A na nás, na naši pokuši. Takhle bylo vidět, jak se cítíme. No, jak bych to řekl, oblékli nás tam do takových těch jako ochranných obletů, což bude vidět na další pocit, kterou vám hned pustím. Já jsem tam uprostřed, a to je všude kolem mě, a nejkrásnější je ta helma, podívejte se na ní. Opravdu bezmáhle. No, nicméně, jakmile jsme prošli takovou tou jako špatnou zónou, tak jsme si ty obleky zase mohli sundat. Takže já nechám tu fotku, co tady byla ještě chvilku. Vám ukážu takový pár fotek rychle za sebou, jak jsem ten oblek postupně vyslékal. Takže to je druhá, třetí, no čtvrtá fotka, pátá. Tady jsem zasekla se mě nohavice, tak jsem to nemohl tomu mluvit, tak vidíte na ruce, jo? A teďka pár fotek, jak já se snažím vytřepat tu nohu z toho obleku. Tady první, no, druhá, třetí, čtvrtá. Jak já jsem do toho obleku důležitě kopal tou druhou nohou. Tak jsem vlastně, a takhle se mi to naštěstí podařilo, ale to už jsme se opravdu šli podívat prostě k samotnému jádru, prostě se šli podívat k reaktoru. A ten reaktor tam tak byla pracoval. No všichni víte, jak vypadá takový reaktor, jo, podívejte se na něho. A všimněte si, že já jsem to hodně nazoomoval a bylo že vidět, jak se tam štěpí atom. Tam byl. Ono, já, tohle je možná nějaká špatná atomka, ale nevím přesně, tak tam takový jeden atom byl. On byl takový poměrně velký, černý, šedivý. A stály, nad ním byly ty velké uranové kosmické síly a štěpily ho úplně. Vůbec ho nešetřili, jak štěpily. A tady na další moc se už je viděl roštěpený. To se jen tak nevidí, pak jsme se podívat do rozhodny, jak oni tam jsou ty vysoké sloupy a na nich spoustu drátů vysokého napětí, které vedou někam do dálky. A ty dráty tam normálně... Ne, víte, abych to upřesnil, oni tam stály tak jako dva sloupy naproti sobě a mezi nimi byl natažený drát. Tak zhruba po nich na zemi. Ale ten drát byl natažený, ne prověšený. Napravdu, člověk mi řekl, že to není možné. No, a já jsem asi, u téhle boty bych se rád zastavila. Všimněte si, že jak se vám může zdát, tak ten drát je na těch sloupech upevněný vždycky jenom na jednom místě. A ani přesto není prověšený. A nejlepší je, že jako na těch drátech, co jsem tam byl, tak aniž by ten drát spadl nebo některý z těch sloupů, tak na ten drát si sedla vlaštovka.